Slavia splnila roli favorita a porazila VŠB Ostrava 10-2. Martin Smiřička se na tom podílel dvěma brankami. Tak jaký to byl zápas? Bylo to tak jednoznačné, jak naznačuje výsledek? Výsledok 10-2 je, myslím si, že dobrý. Vyzerá fajn, ale ta hra z našej strany nebyla dobrá, ale na druhej strane sa ťažko možno proti tej Ostrave hrá, lebo není to tak futsalový super, takže dôležité, že sme vyhrali. Myslím si, že ani sme sa ani nezranili, Radim bude v pohode, takže ideme ďalej. Byla důležitá ta první branka, kterou si vstřelil ty, že jste se aspoň trochu uklidnili, on to vypadalo, že těch prvních pět šancí jste neproměnili, že budete trochu nervózní. Určitě, najmä proti tým slabším superom musíme čím skôr dať góly, aby sme im odskočili, aby trošku kľud na tie halovky sa nám dostal, ale aj tak si myslím, že ten zápas nebol z našej strany herne až tak dobrý, takže ten kľud na halovky asi neprišiel, ale vyhrali sme. To neproměňování šancí je to velký problém teď, protože v těch dalších zápasech se to vůbec nemusí vyplatit, těch šancí bude mnohem méně a když ta efektivita nepřijde, tak budou góly chybět. Musíme na tom pracovat nadále na tréninku, aby jsme se v těch šancích dokázali presadzovat tak, jak jsme se možno presadzovali do začátku sezóny a potřebujeme najmä ten klud na ty halovky, aby jsme v tom zakončení byli presní. Ještě se zeptám, Martine, teď jsi měl za sebou sraz na slovenské reprezentace, tak jak jste hráli, jak se vám tam dařilo? Porazili jsme Litvu dvakrát, raz 4-1 a raz 6-0. A první zápas 4 asistence si měl ty, je to pravda? Tak, mal jsem, no. Že jsi byl spokojený s tím reprezentačním srazem? Ale ano, jako jsem rád, že jsme, ten super taktěž nebyl z těch kvalitnějších, ale je důležité, že jsme to výsledkovo zvládli, trenér mohl vidět všetkých hráčů hrát, takže v rámci nějaké přípravy určitě dobrý dvojzápas. Teď vás čeká zápas Plzně, ale ještě tam bude mezera, protože Litoměřice vlastně odstoupili ze soutěže, jaké to je takhle dlouho se připravovat na zápasy Varta Futsal Ligy. Je to trošku z začátku, alebo teraz celkovo rozhádzané, lebo boli tam dve reprezentačné pauzy. Sú tam rôzne prestávky aj skrz odložené zápasy, ktoré máme kvôli ČT. Takže je to náročné, ale musíme sa na to pripraviť, lebo čaká nás tam štvor zápas, ktorý bude časovo náročný a dúfam, že pre nás úspešný. Ďakujeme za rozhovor, ať sa dál daří. Díky a ja.